No a teď už Nicolas Wamba, hlavní zápas celého večera. Nicolas Junior Wamba, Francouz, který přijíždí jakožto jedna z velkých akvizicí VKN. VKN se o něj hodně stará, je to světový šampion této organizace v kickboxingu pro rok 2014, také evropský šampion K1 z roku 2013 a čtyřnásobný francouzský šampion. No a tady Petr Vondráček, muž, se kterým jsme už toho prožili jakožto diváci jeho zápasu skutečně hodně v jeho 38 letech. Jeden ze tří Čechů, kteří se podívali do Slovutné K1 a skutečně tam zápasil s kdekým. 105 kg Petra, opět skvěle fyzicky připraven, 187 cm, Wamba o kousek větší, o kousek těžší. Petr 51-26, bilance na druhé straně 30 vítězství, 2 remízy, 9 porážek. Těch různých titulů na straně Petra Vondráčka je také celá řada. Připojíme, že naposledy se stal loni šampionem Vakopro, mistrem světa. A tento pás bude také v podstatě zanedlouho obhajovat. Teď už ale pojďme do prvního kola. Úvodní výměna low kickem na obou stranách proběhla. Wamba ukazuje, že nohy mu budou lítat pravděpodobně do stvrdě. Petr tam byl s low kickem na vnitřní stehno trošku nepřesný, ale naštěstí pro Wambu nic zásadního. Pozor, teď tam Wamba trefil slušně přední ruku při pokusu o low kick z Vondráčkové strany. Diváci samozřejmě ženou Petra Vondráčka dopředu. Je to prostě muž, který se proslavil svým agresivním stylem tím, že sestřeluje své soupeře, ale ono na vyššího a také velmi zkušeného borce to není tak jednoduché. Je potřeba se samozřejmě nezbláznit, jde spousta času. Jednotlivé roundkicky má Wamba velmi dobré. Teď se krásně uhnul a poslal low kick. Zájemný kop, ale znovu spíše ztráta stability, než že by to cokoliv znamenalo. Wamba drží střed, ale to je dáno samozřejmě tím, že je prostě vyšší a taky, že volí tu strategii kopů. Tak, další výměna, která končí na Wambově chrániči. Tentokrát už to bylo trošku horší pro Wambu, že potřeboval krátký oddych. Ještě posledních pár desítek vteřin prvního kola. Petr si hledá prostor ve své boxerské kombinaci. Podívejte, jak Wamba kope ten roundkick z přední v podstatě z ústupu a velmi dobře. Dokáže se uhnout a ještě trefit. Relativně vyrovnané kolo, nic zásadního, ale na ty přesné kopy byl Wamba úspěšnější. Na druhou stranu si umím představit i takovou domácí remízku za tohleto první kolo. Nechme to na bodových. Pojďme dál. Wamba znovu otvírá vnitřním low kickem a Petr zkouší přebrat. Vnitřní low kick, zadní high kick.
Vamba nechce Vondráčka pustit k sobě, spoustu právě těchto těch vnitřních kopů a puškyků, těch přímých kopů. To je jednoznačná taktika, udržet si střelce od sebe. Znovu Vamba padá, ale neřekl bych, že nějak úmyslně. Teď tam zdálo se, šel ten pravý hák dobře za obranu. Zápětí kopáčská výměna. Pokus o točku, ale bohužel pro Petra nepřesný. No ale je evidentní, že trošku Petr Vambu vydivočil, který tam teď něco signalizuje, pravděpodobně nějaké drobné zranění na straně Petra Vondráčka, protože jinak není důvod. A je to tak. Ale nevypadá to, že by to bylo něco hrozného. On tam, Petr, měl problém, jestli se nepletu, tak právě s tím levým okem už v přípravě. Takže je možné, že to místo bylo trošku porušené a že je to to stejné, ale přiznám se, jestli teď nejsem úplně jistý, ale myslím si, že ano. Mimochodem ringovým lékařem tohoto turnaje byl Daniel Vačakovský, muž, který s Petrem svého času startoval na stejném turnaji Heaven or Hell, ještě v kongresovém centru. Bývalý skvělý bojovník, podle pravidel K1, taky kickboxer, dnes ringový lékař. Vamba znovu na zemi. A znovu pokusil se o high kick. Vondráček do něj tlačí, je otázka, jestli Vambu trošku neupozornit ze strany ringového, že na tu zem chodí možná přeci jenom až příliš rád a příliš často především. Podívejte, jak zkouší Petra udržet od sebe, zatím se mu to docela dobře daří. Další série kopů. Dobrá zadní mezi ruce. A ještě taková lehká facka z levého háku. No, teď už Vamba na zemí nemusel, ale věděl o tom riziku a tak si raději zaklekl. Možná nějaké upozornění od ringového by opravdu vůbec nevadilo. Bohužel, Vamba je na tom pohybově zatím dobře a docela se mu daří. Zkrátka utíkat tomu tlaku. Plus tam Francouz ještě relativně slušně znovu něco nabodoval kopy. Tady byl krátký pohled na to levé oko Petra, naštěstí to není nic tak vážného. Pojďme dál, třetí kolo a myslím si, že teď se můžeme těšit na to, co všechno Petr dokáže zvládnout v tom posledním třetím kole. Znovu začíná velkým tlakem. Samozřejmě vyprodaný top hotel žene Petra Vondráčka dopředu. Ten by potřeboval Vambu zkrátka něčím chytit, něčím jej trošku zpomalit. I třeba takhle přes tím low kickem, ale samozřejmě především trefit něco dobrého na hlavu. A pak už by si s ním rady jistě věděl. No, začíná tam být i trochu zlé krve, ale i to může pomoct vyvést Vambu z koncentrace.
Tam dobrý zvedák. Teď možná Vamba trošku trefil a pokus o otočku a samozřejmě okamžitě jde na zemi, když teď, abychom mu nekřivděli, nechal nohu v lanech. Musím říct, že Vambová obrana je na, řekněme, spíš té boxerské úrovni. On velmi dobře pracuje s horní polovinou těla. Znovu, hodně hluboký ducking. A tady přesně kouskuje hru tak, jak on potřebuje a to se nám nelíbí a samozřejmě ani divákům a ani Petrovi Ondráčkovi. Znovu, dobrá puška, už přesně věděl, co přijde. To takové až skoro vyhýbání se bojí, ale na hranici toho, aby ringový, řekněme, na to nějak zvlášť upozorňoval, určitě už ho mohl upozornit na to, že padá. Teď upozorní na to, aby nedával hlavu tak dolů. Bohužel ten zápas se kouskuje a zatím se pořád nedaří Francouze trefit tak, jak by bylo potřeba, aby byl trošku otřesen. Zápětí přichází pokus o týp, který končí na těch nepříjemných partiích. Takže sklidnění v sále i v ringu samozřejmě. Všechno v pořádku a Petr Ondráček může pokračovat. Znovu tam šahá hodně dlouhou zadní rukou. A ještě to zkouší. Vamba tam pustil otočku a ještě určitá dohrávka na zemi. No a je tady gong. Konec celého zápasu. Hej, dámy a pánové, poprosím. Máme tady těsný výsledek. Wood Fighters, to the middle piece. Finally, Chris Harmony. Nedařilo se Petrovi Ondráčkovi zasahovat svého soupeře, který se... 2-1 a na body vítězí Borec v rohu. Který se bohužel trefoval o něco lépe, především v prvním a ve druhém kole kopy. To třetí už bylo o tom nahánět Vambu po ringu. Ale tento zkrátka zvládnul velmi dobře takticky, byť se Petr snažil do posledních vteřin, tak to bohužel v takovém neúplně zkrátka podařeném zápase stačilo.